Jak moc se za 4 měsíce dokážete zlepšit ve Fortniteu? Na to se dneska podíváme. Fortnite jsem po dlouhé době zapl 19.5.2023. Proč po dlouhé době? Fortnite už jsem totiž občas hrával na notebooku mého bratra, ale to jsem nepočítám, protože jsem neuměl postavit ani box. Ano, až tak špatně jsem na tom byl. Pak jsem ale o Vánocích dostal nový Xbox a tak jsem se rozhodl znovu začít. Nejdřív jsem hrál na ovladači, ale to mi moc nešlo, takže jsem to na 5 měsíců zase vypnul. What? Ano, nedělám si srandu. Mezitím jsem si ale sehnal klávesnici a myš, připojil je k Xboxu a začal jsem trochu tryhardit. Tohle video bude rozdělené na 2 části. Teď vám pustím progres a potom si na to osobně sám zareaguju. Může mít na to. Tak jsme u prvního klipu a tady jsem se hlavně učil mířit, takže jsem skoro vůbec nestavil a všechnu svoji pozornost jsem dal jenom aimu. Tak tady už jsem se chtěl i naučit stavět, vypadalo to úplně hrozně, ale všechno má svůj čas, takže jsem to nezdával. In the stool, gotta check the fan. Yeah, I'm watching out for ops, yeah, they not my friends. People treat me like I'm Sony, cause I got some bands. Was a loner that was hustling, now I'm feeling stands. I've been sticking to my paper like I am a staple. I ain't going back to safer, I ain't really able. I've been getting all this cash, I don't need a label. Made it up for nothing fast, yeah, this is a fable. Now they always hit me up, got me feeling fuego. Got me always plugged up, I ain't talking cable. Spending all my money cash right up my Nevím, vezmu kartáři. Mám potkovnou. To si dě... Proč se mi to nedalo? Halo? Halo? Vysvětlení, jedno, vysvětlení.
Jo, kámo. Tak to zablokuj, no. Let's go. Nok. 10. Mrtvej, kámo. Ty vole, oni mi dali. No? Dead. Fuj, tady byl, okay. Jo! To nebaví, kámo. Tak tam vidíš, že ty máš ten riff. Plovka. Tady plovka. Píčo, tak dobrý, tak já to můžu být ale bořek stavitel, ne, ty píčo. Cože? Hraj rychle. Nehraj. Kámo, ty jsi šulin. No zabij ho, prosím tě. Kupčaj Byla se se tady už něco bylo to snaží. Before the Clash, nebo ne? Kámo! A z tohle šetvenku jsem to zapomněl, čony. Co máš za čekat? No jistě. Tohle. Teď bych se tady trochu pozastavil a jdeme se podívat na moje staré klipy. Takže když se podíváme úplně takhle dolů, tak tady můžeme najít, třeba tohle video si pustíme. A to jsem hrál právě na Xboxu. Takže uvidíme, jak vyřeším tuhle první situaci, já už se to moc nepamatuju. OK. Dobrý, chci jsem nějakýho lempla, ale tady jsme to ještě moc neviděli. Vidíme, jaký jsem měl třeba aim, by mě zajímalo, chci nějaký kill. Tady máme kill, tak schválně. Jako aim jsem neměl špatný už od začátku, se mi zdá, ale koukněte se, jak mi tady zlobila Wi-Fi. Týpek vystřelil jednou a prostě mě úplně oddělal. Nehrál jsem dobře, no, jako špatně se na to kouká. Ale ještě tady se podíváme teda na tohle, kde můžeme vidět, jak jsem ukazoval, jak editovat. Takže tady máme ukázaný nějaký box, co jsem to udělal, ale... No jako je to hodně špatný, no, je to hodně špatný. Aim není špatný, ale to stavění je hodně špatný. Tady si pamatuju, že jsem jednou takovou editovací mapu docela uměl a byl jsem na to strašně pyšný, jo, koukejte. Prostě na to, že jsem začínal, tak tohle si myslím, že nebylo vůbec špatný.